Nazdar lidi, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny. A dneska bych ze sebe chtěl dostat dojmy, které se ve mně nahromadily při čtení tady téhleté podivnosti. Držím tady Batmana na měsíčnici, což je teda beletrizovaný Batman. Vyšlo to v nakladatelství Kubu. A patří to do projektu DC Icons. Což je věc, která je celkově sympatická. DCčko se snaží nahnat k těm svým superhrdinům jako nový a nový cílový skupiny, tak sáhlo do stále populárnějšího žánru Young Adult, což je čtení tak jako pro 17-letý holky. Já furt jako nevím, kdo by to měl správně číst. A vytáhlo tam nějaký jako populární spisovatelky a dalo jim na hraní ty DC hrdiny. Vyšla Wonder Woman, tu jsem tak nějak jako odignoroval, ale když mi řekli, že Vogo vyjde beletrizovaný Batman, romantiárna pro týnky, tak jsem říkal, ty vole, to si musím přečíst a musím se podívat, jak jako mrví Batmana. A tak nějak jsem ve skrytu duše doufal, že to bude fakt jako strašná sračka, že si z té knížky tady budu dělat srandu, jak je to blbý. To se bohužel nestalo, jako sračka se nekoná, ale že by to bylo nějak extra dobrý se říct, taky nedá. A víš, je to taková ta horší kombinace, kdy ta knížka byla fakt jako se sakra nudná. Možná pro někoho spoiler, první věc, kterou si tady musíme vyjasnit, ta obálka lže. To je lež jak prase, to není Batman. A ten netopír tady taky vůbec nevím, proč je. To je Bruce Wayne, Gotham 90210. Jo? Batman v tom příběhu absolutně není, není to žádný origin, jsou tam jako možná nějaký pěti zárodky, ale celý je to o Bruce Wayneovi, který mu je 18 let, dodělává střední školu, má svoje dva nejlepší kamarády, jedním z nich je Harvey Dent, ale to je úplně jedno, a chodí si s nima na burger a na koktejlíky a není to prostě Bruce Wayne. Ta autorka to píše o nějakým jako bohatým borcovi, který přišel o rodiče, ale není to Bruce Wayne, který ho znáte z komiksů. Zrovna teda slaví narozeniny, mají se na něho převést svěřenecký fondy rodičů, takže bude rázem velký pracháč a přijde velký plot twist, on něco provede a dostane jako veřejně prospěšný práce v Arkhamově ústavu. Já teda nevím, jak funguje justice v Gothamu. Podle všeho by měla být jako secakra skorumpovaná. Ale vzít Vogo Vejna, prominentního zbohatlíka, kterýho milujou média, a dát ho do Arkhamu, který je plný sériových vrahů, aby tam uklízel jako podlahu a čistil záchody, to mi přijde fakt jako mega na hlavu. Ale dobře, nějak se tam musel dostat. A v Gothamu zrovna tou dobou řádí gang náměsíčníků, což kam se hrabe soví tribunál, tohle je úplně elitní organizace, kterou nikde jako neví, jak se k ní dostat, terorizuje město a zabíjí všechny zbohatlíky. Jo, prostě jsou proti hromadění majetku, proti korupci, takže vždycky jdou za nějakým boháčem, kuchnou ho a všechny jeho peníze si jako převedou na svoje účty, aby z nich financovali tady tuto výpravu. No a když je Bruce Wayne v tom Arkhamu, tak tam shodou náhod potká zavřenou členku tady těch náměsíčníků. Což je shodou náhod 18-letá holka, která má sexy černé vlasy a začne si s Brucem Waynem povídat. A najednou Bruce zjistí, že ona taky přišla o maminku a že mají něco společného, prostě Marta moment. A už to jede a už se nám do ní jako zamilovává, už tam máme tu velkou love story, kdy ježíš, ona je úžasná, ona mi rozumí, ale ona je v Arkhamu a někoho zabila, co já budu dělat, ale třeba je nevinná, třeba to zabil někdo jiný, ale je to kriminálnice a ježíš Maria, už to jede, prostě celá ta knížka je tady o tomhletom a je to hrozný. Tebo já tady na ty romantiárny nejsem a docela jsem u toho jako trpěl. Zvlášť když ten Bruce Wayne, který ho známe z komiksů, jako takového toho chladného detektiva, který vždycky zanalyzuje situaci a má všechno pod kontrolou, tak tady se nám probudí a ví, že se mu o ní zdálo, o jejich láskách, jak si spolu povídali a je z ní úplně rozhozený a nervózní a prostě se chová jako kreten a ona tím Brucem Waynem úplně manipuluje. Píše to Maria Liu a co se jí teda musí nechat, tak ona umí psát. Umí psát v tom smyslu, že ta knížka hrozně jako dobře odsýpá a hrozně dobře se čte. Jo, já jsem to měl zhltnutý za nějaký dva dny necelý a to jsem chodil do práce, takže jsem četl spíš jako po večerech občas. A jak konverzačky, tak akční scény, tak ty jako vnitřní myšlenkový pochody mladého, rozervaného rádoby Bruce Wayna, tak fakt jako to má hlavu a patu a někam to směřuje. Co je ale její problém, tak ona nedokáže úplně tady vybudovat nějakou širší zápletku. Celý ten děj je šíleně předvídatelný a
ona je hrozně taková jako vokatá, že vás té knížce jako občas na něco upozorní a vám je okamžitě jasný, že tahleta věc bude důležitá pro další děj. A ten Bruce Wayne pak působí ještě jako větší idiot, že si tohoto nevšiml. Bude to asi trošku spoiler, ale myslím si, že tohle to musí dojít každému. Hele, věc číslo jedna, máme tam ty náměsíčníky, o kterých se furt říká, že to jsou skvělí jako hackři, že to umí s jakoukoliv technikou obrátí bezpečnostní systém jakýhokoliv domu ve svůj prospěch, dostanou se na bankovní účty všech. Puf, přejdeme na Vintech, který zrovna uvedl do provozu nový typ dronů, který jsou z nějakého důvodu popsaný asi na 3 stránkách a ona vám tam vysvětluje, co to umí, jaký to má funkce, jak se to chová, na koho to může útočit, nemůže útočit, proč to asi dělá. A co se nestane, zrovna když jako Vejnovi pořádají benefiční večírek, kde budou představovat tyhle ty drony smetánce a bude jich tam hrozně moc, tak se do nich náměsíčníci nahekují. Zápletka jak prase, ty vogo, tohle nikdo nečekal. A takových věcí tam hromada. Jo, a už ve chvíli, kdy tam prostě Bruce Wayne uvidí nějakou jako prototyp kombinézy, tak vám je jasný, co se s ním stane. A ve chvíli, kdy mu ta holka řekne jednu určitou informaci, tak vám je jasný, proč mu ji řekla a co se z toho jako vyvrbí. A Bruce Wayne neví. Bruce Wayne je takový Jon Snow, který sice jako chce bojovat za tu správnou věc a asi má jako nějaký analytický schopnosti, ale jakmile uvidí Vogo zavřenou černovlásku, tak myslí něčím jiným než hlavou a je to na té knížce vidět. Pak je tady ještě pár věcí, které bych chtěl rozebrat, ale to už jsou trošku jako spoilery, nebo mně to přijde, že bych vám vyzradil něco, co bych neměl, takže tady dáme nálepku spoilers a vy si to případně vypněte a díky, že jste koukali. Ne, třeba věc, která mě fascinovala, tak na začátku tam se strašně pracuje s těma kamarádama Bruce Wayne. Máme tam holku Diane, máme tam Harveyho Denta, který si hraje se svou mincí. A kolem Harveyho Denta se tam Vogo rozjíždí příběhová linka, že má od doma otce alkoholika, který ho jako mlátí a on na něho furt jako nechce zavolat policajty a chodí přespávat jako k Bruceovi. A říkám, jsem si dobrý, tak je tady snaha o nějaký jako přesah, s kterým se můžou teoreticky ti jako teenage čtenáři setkat. A jak se to vyřeší? No nevyřeší se to, Vogo. Začne se tam řešit náměsíčnice, začne se tam řešit ta love story a aby se teda neřeknulo, tak úplně v závěru té knížky se tam objeví Harvey Dent a řekne mu, hele, můj otec je ve vězení, já jsem na něho zavolal Poldy a všlus. Jo, prostě ona si tam něco připraví na začátku, aby to pak smetla ze stolu, protože na to zapomněla a nemá čas. To stejný ta Diane, ta se tam taky jako tváří, že by mohla být na začátku něco víc, no není, protože ho tam nahradí, protože není zavřená v Arkhamu, že jo? Pak bych ještě chtěla si rýpat do dalších věcí, ale to už by byly fakt velký spoilery, takže to nechme takhle. To bylo prostě Batman náměsíčnice, alias Gotham 920, trable mladého rozervaného rádoby Bruce Wayna. Nemá to se superhrdinama moc nic společného. Nemá to moc nic společného s Gothamem, tak jak ho známe z komiksů. Jo, je tam Bruce Wayne, Alfred, Lucius Fox a tím to končí. A Harvey Dent, ale ten je jako úplně něco jiného. Jinak tam jsou nové postavy, je tam policejní komisařka, máme tam ty náměsíčníky, s kterými jsme se někdy v komiksech nesetkali. Což mě nevadí, jako proč ne, klidně ať si to univerzum upraví podle sebe, ale ať se drží aspoň nějakých těch mantinelů. Tady jediný mantinel jsou mrtví rodiče, což pro mě bylo málo. A je to knížka, kterou bych asi nedoporučil nikomu nad nějakých, já nevím, 16 let. Jo, protože je to fakt jako tuctový, předvydatelný, šablonovitý, není tam moc žádná přidaná hodnota. Všechno, co jsem tady četl, už jsem viděl jinde xkrát a mnohdy líp. Tím jsem možná mohl začít, ale jako to, že máme příběh o zamilovaném Bruce Wayneovi, vůbec neznamená, že by to muselo být a priori blbý. Já třeba mám strašně rád animák Mask of the Phantasm, který vychází z Batman The Animated Series, což je prosím vás animovaný film, který jako je určený pro děti. A tam je tohleto téma zpracovaný mnohem líp, kdy tam Batman narazí na kamarádku z dětství, do které byl zamilovaný a je z ní záporačka. A teďka se tam řeší, co se vlastně stalo, proč ona spadla na tu cestu, kde je teďka, jak se liší oproti Bruce Wayneovi, který taky řekněme se stal tím maskovaným mstitelem, ale stojí na druhé straně zákona a funguje to a je to dobrý a je to krásně zapletený do těch současných jako kulis toho Gothamu, jo, kde tam řádí Joker a další. Tady nic z toho není, tady si to prostě autorka kompletně upravila po svým, ale absolutně to nevyužívá a
a už asi nad k tomu nemám co říct, protože furt jako melu to samý dokola. Takže toť k Batmanovi na měsíčnici všechno. Dík, že jste koukali. Pokud jste to četli, dejte mě vědět, jak vás to bavilo, případně nebavilo. Je to dalších tady těch Young Adult knížek už nepůjdu. Myslím si, že na Catwoman, kde má být i Harley Quinn a Poison Ivy, už jako nemám odvahu. A čau příště u nějakého komiksu. A už slibuju, že Young Adult knížky tady další dobu nebudou. Takže komiksu zdar.